Tento příběh je natočen podle skutečné události, avšak postavy jsou smyšlené. Na film by se neměly dívat děti, protože ve filmu jsou sprostá slova. Nebo musíš. Jak to? Tam zajížděj doleva pak. Chčije a chčije. Mnichovský tunel. Navigace nefunguje. Tak, a je to tady. Konečně můžeme vyrazit na naší dlouho plánovanou pánskou jízdu po jižní Evropě. Nejdřív jsme chtěli přespat v jednom německém kempu, ale tam nám to nějak nevyšlo. Tak jsme pokračovali dál, přes Rakousko do Itálie. Cesta ubíhala nádherně. Furt bylo na co koukat. Zase chci. Tak Niku, co navrhuješ? Povídej. Musel se brát cestou nějaký to odpočívat. Tak jo. Směrem do Itálie, ty Luky taky. Já na tyhle. Takže pojedeme v tomhle dešti, nebudeme někde stavit stan, najdeme nějaký odpočívadlo a tam se dáme teplý gáblik. A uvidíme, co dál. Jo? Teplý párky. Tak jo. Ty vado, tak to je hustý. Let's go. U téhle benzínky ESSO jsme dneska spali. Nic nám tak nevadilo, jako tamhle nějaký kamion s mrazákem a tomu hučí ten generátor, teda úplně mega. A čeho jsem se ještě bál, protože tady lidi venčej psy, tam je dokonce i nějaký jaký místečko, ohrádka, kde si ty psy můžou zavřít a tam venčit, aby tady neběhali právě ty čoklové. Tak jsem měl strach, že si lehneme do nějakého hovínka. Ale zatím se nestalo, tak je to dobrý. Tady za mnou je to místo, kde se mají venčit psy. Včera se nám moc nedařilo. Včera pršelo celý den, celý večer. Schánili jsme kemp. Kemp jsme nesehnali, bylo obsazeno. Jeden byl sice volný, ale tam nás nepustili na jednu noc. Tak paní před námi roztrhla papír, který jsme pracně vyplnili. A nakonec jsme sehnali takovýhle krásné místo u benzínky. Za náma vinice. Niku, já bych potřeboval, abys byl tak honej a podržel ty čaje asi. Bych je neutupil.
No, super. By tam nespadlo toto, víš. Jo, natáčím. V takovýchto provizorních podmínkách si vaříme. Pečeme, jíme, smažíme. Já ti tam ještě přidám vodu, Luky, trošku. Fakt jo. Pro dnešek máme zbaleno. Ještě počkáme, až nám usnou karimatky. Jsme po snídani. A my vyrážíme dál do San Marina. Spalíme si ještě spacáky, ty nám uschly. A my pomalu vyrazíme dál. Teď už to bude takový trošku lepší, protože máme ubytko zabukovaný. Snad teda všechno bude v cvajku a všechno bude zamluvený tak, jak má být. Kluci jdou vyhodit bordel do popelnice. Už od rána o tom mluví, jsou netrpěliví. Takže ještě jednou, první přespávačka. A teď cesta do San Marina. No a jedeme dál. Přiznám se, že se mi úplně po dálnici nechtělo, protože poplatky za dálnici nejsou zrovna levný. Cesta do San Marina byla dlouhá a po neplacených prašních cestách by byla ještě delší. Nešel, protože tady máme krásný chládek. Jak jsem tam vyzval, jestli já jsem Luky říkal, že se za tebou vrátím na planet, tam říkal, že ne. Kecáš. Pěšky. Já jsem chtěl, ale... Ty vole. Ale někdy jsem na něj. Já myslím, že s nima komunikovali. Já. Dík, představ si, neřekl ani slovo. No dobrý, že jsem nic neřekl, ty vole, ale přeložil jsem mu to, co jsi říkal. Že si to můžeme dát na yellow. Ty jsi tak normálně ponižující člověk. Ne, domluvil jsem se, domluvil. Jo, kámo, je tam nějaký mladý frér, úplně osatý, víš co, s nějakou typkou. Umí anglicky. Tady doprava, viď? Jo. Asi nás teda ani nevšimla, nebo nic nevšimla. Koukala na mě. Jo. Takže hele, teďka sice sluníčko zapadá, tak je to ve stínu. Ty vole, to bylo ještě prázdně, teď je to plný. Tady kamkoliv to můžeme dát, to auto. Já jsem si pak říkal, že to není blbý, až se budeme dávat ty paštíky. Když se pojďte, si můžu ještě to dát dopředu, Niku. Prosím. Teďka taková holka na všechno, jakým si říká. Teď jsme ubytovaný v tom krásném hotelu. Jdeme bydlet. Metrů za rohem, tak nevíš, že se tě někdo vykrádá. Když ho mám 10 metrů za rohem, tak to vím, jestli mi ho někdo vykrádá, no. Nebo si tam na něm mám botičku. Rimini. Pláž a Marina. Itálie. Tam na tu pláž jsme chtěli jít, ale nenašli jsme místo na parkování. Tak jsme to museli celý oběd, až jsme se dostali sem na jednu pláž, ale ta je placená, nás vyhnali.
Hodně se vrací. Kluci se mě ptali, proč jsem nepronajmul tamhle ty houseboty. Zítra budeme parkovat tady asi zřejmě. Je to ve stínu a místo tady je. Tady se třídí. Ohrysky, tráva, pytle, petky. Jedeme teďka do San Marina, historické centrum. Byli jsme si jízdenku, 12 teček pro 3 lidi, 4 zastávky. Vydali jsme se autobusem, aby jsme ušetřili něco. A možná, kdybychom jeli tím autem, tak asi možná jsme na tom byli líp, ale zase nějaký parkovný a takový ty věci prostě. Co si o tom myslíš, Niku? Děkuji. Taký názor. Tady zaparkovat, tak tohle je velký parkoviště. San Marino. Klukům se nechtělo výtahem, tak jsem šel sám. Co scháníte, suvenýry? Cestovní výtah. Je vidět, že jsem s ním nejel sám, tak je to dobrý. Užívám každý nádech, tady San Marino. Prostě není pravda. Zde máme jakési letní kino. Klasické italské střechy z tašek. Tady jsme byli před chvilkou dole. Taky jsem se pěkně zadechal. Tady vidíme malýho Nikoláska, když byl malý, jak zlobivej, a ty slipy, to je úplně přesný. Tam jsme měli Nikoláska a tady máme teďka Petruš. Tak co víme o San Marínu? Druhý nejmenší stát v Evropě, 5. nejmenší stát na světě. Zřízení je tady republika, takže tady mají normálně parlament. Je tady euro. Ano. Je nutno říct, že San Marino nepatří do Evropské unie. Je to zvláštní, ačkoliv ten stát je uprostřed Itálie, tak nepatří do Evropské unie, ale mají tady euro.
Tady je kavárnička a spíš mě trošku zajímaly ty stolečky. Kafe bych tady nechtěl mít na tom položený, jak je to z kopce. Tak. A to je to, co jsem očekával. To je to nejkrásnější. San Marino je nejmenší nezaměstnanost. Je jeden z nejbohatších států na světě. Tady před náma Dogana, tam bydlíme. A vzadu, tam je Rimini, tam jsme se byli koupat, kde nás vyhodili z pláže. Tamhle je takový jezírko, tam jsme se chtěli taky podívat, ale zřejmě tam asi bude plno, tak tam ani nepůjdeme. A tohle je celý pobřeží, to je Jadran. Tamhle vzadu, za obzorem, je vidět Chorvatsko. Jako ceny mě překvapily. Kafe espresso €1,20, maxi cappuccino €2. Jo, taky levný. Tam se necháš trošku odpíst třeba jako to. Třeba vlastně. A to mám jde asi na pytl. Co tam je? To je Poznaň basketbalové hřiště. Nick svojí hbitou angličtinou ukecal na recepci paní, nebo na pokladně, jestli se můžeme jít gratis a pustili nás. Já to funím. Kopec jak blázen. Bazilika di San Marino je katolický kostel nacházející se v republice San Marino. Zatímco v zemi výrazně dominují historické náboženské budovy
křesťanské víry. Bazilika je hlavním kostelem města San Marino. Je zasvěcen svému Marinovi, zakladateli a patronovi republiky. Kostel má status katedrály katolické diecéze San Marino, Monteferro. To je za 3 minuty. 1 hodina, jo, kolik je? Tak předpokládám, že ve 2 pojedeme asi, ne? Na 99,9%, ne? No. Kluci vybírající suvenýry. Tady se mi líbí ty náramky. Řetěz. Tamhle vidíme teplotu 29 stupňů, 13 hodin a 13 minut. Měli jsme radost toho, že jsme ušetřili za lanovku, že nás autobus vyveze až sem nahoru. Ale lanovka stojí pouze 2,80, takže zase tak velká úspora to nebyla. To mi přijde teda ta lanovka dost levná. Tak co jsme si objednali? Luky si dal ice coffee, já jsem si dal hajnýho za 5 éček. Kafe tady mají levný teda, to tady stojí €1,80, malý, velký 2,20 nebo 2 eura. Nikolásek si dal koronu za 3,50. A jíst nebudeme, najíme se doma. Že my stejně nemáme hlad, my máme spíš žízeň. Já mám hlad. Luky má sice hlad, ale má hlad pořád, takže to jako už ani nevnímám. Já ani ku podivu, jakoby ani moc taky ne, v tom vedru. Protože za chvíli nezačnu. Takže to jako máš, jo? To má fakt jako prostě rád. Jo, ne, mluvím všude anglicky. Takže ty máš korunu, jo? Kolik to má objem, korona? 130 nevím. Stojí 3 pade. Já mám 6,6 a stojí 5. Jízda autobusem super. Nick nás upozornil na to, že bychom měli zmáčknout zastávku na znamení, což bylo hodně opravdu hezký, to jsem nečekal. Jinak jízda autobusem 4 éčka, takže otázka, jestli se to vyplatí jet nějakých 8 km autem, anebo autobusem, ale zase tam je nějaký parkovný, takže a navíc je to pohodlný tím autobusem, nemusíte se o nic starat, jsou tam úzké uličky. Tady nás možná někdo pustí, možná ne, tady to asi... Díky. Dobrý. Vás pustil.
za piva a za kafe. Tak to mi dluží za jízdenku. Ty mě taky. Jsem platil jízdenku. Konečně jsme se dostali k moři, na pláž a nikdo nás nevyhodil, což je zázrak. Tohle je free pláž a je tu pár lidí. Fouká silný vítr. Fouká tak silný vítr, že příjemně ochlazuje. A když přijdete do té vody, tak ta voda je úplně horká. Neuvěřitelně. Není ani teplá, ale opravdu horká. Takže balíme a my se budeme dneska přesouvat směrem na západ, Itálie. A máme tam další ubytko přes booking. Tak uvidíme. Toskánsko, italsky Toskana, je kraj ve střední Itálii. Region má rozlohu 23 000 km², 3,7 milionů obyvatel a dělí se na 10 provincií. Toskánsko je kraj proslulý umění, historií, působivou scenérií a také významnou produkcí vína. Města často obklopují etruské hradby a hodně rozšířená vegetace cypříšů. Krásné paláce svědčí o bohatství tohoto kraje a středověké radnice ukazují na odvěkou tradici demokracie a samosprávy. Za renesance se uměleckou špičkou stala Florencie, která dodnes láká tisíce turistů svou galerií Uffizi s největší kolekcí italského renesančního umění, půvabným mostem Ponte Vecchio s krámky zlatníků, dómem, s baptistériem, gotickým kostelem Santa Croce a dalšími památkami. Písa dokázala ve středověku využít cest do zámoří a k obohacení jak městské pokladnice, tak i vzdělanosti a kultury. Dokladem toho jsou stavby v centru města, z níž nejznámější je určitě šikmá věž na náměstí zázraků. Arezzo patří nejbohatším toskánským městům, které prosperuje výrobou šperků. Mezi jedinečné památky tohoto města patří fresky v kostele San Francesca. Náměstí Pisa del Campo, které se nachází v městě Siena a má tvar Rastury, se řadí k největším renesančním náměstí v Evropě. Hlavním městem je Florencie. To je právě to, proč tady nechci jezdit. Měl blinker doleva, doprava a tam ten dokonce radši výstražný trojúhelník. Jo, výstražný trojúhelník je dobrý, když fakt jako nevíš, tak jako ty lidi upozorníš. Jo. Jako výstražník si to myslíš? No, tomu se říká, tohle to je co? Já myslel, že výstražný trojúhelník je ten, co dáváš na silnici. No, to se říká výstražný trojúhelník, ne? A jak se říká tomu v trojúhelníku, co stavíš na silnici? Tomu se říká výstražný trojúhelník. No, já to vím, si říkat. Bych jim ujel. Ok, dobrý, Furt pro mě, no. Zkus taky nenarazit. Už přibrzdi,
že? Je. Zkoušej si ho předjedu zprava. Zleva. Hlavně jsem, jako nedívej jsem do očí, si to děláte prdel, ale Luky, já kvůli teď, jakoby, jo, si nám dobrou, asi nějaká šest. Skoro, že jsme první, jakoby, no, to je první. Ty jsi to přesně přivolal, Luky, jak jsi to říkal, nejhorší je být první a křižovat se. Jseš trendsetter teďka, jo. Ty udáváš mě, tati, teďka. Na to. Tak kdybychom to neřekli, tak ty... Ale ne, tak jsem si myslel, že no, fakt je ten, že tak pojedeme zítra 350 km. To znamená. A úplně vidím, jak bychom se někde stavili na pice. Co bychom se někde zastavili, no. Třeba nějaký benzínce, stejně kvůli benzínu. Někde bychom si dali pizzu, ale ne, tak určitě to dobrý nápad. Vracíme se od Čikmé věže v Pise. Teď se jdeme do auta a jdeme na ubytování. A zítra budeme pokračovat do Francie. Tam máme ubytko. Uvidíme. A vydáváme se dál. Přespali jsme v náhradním ubytování a musíme prostě frčet dál. Teďka jdeme do Monaka, tam si Monako projdeme.
pěkně, to je volný místo, ale si skočí do vody. Asi jak ta voda čistá. To je nádhera. Tady se dá snad parkovat, ne, ty vole? Co? Ano. Tak až půjdeme zpátky, běžíme to tam. Koukne, nebo říkám, to se nikdy není zastavení. Co? A kam zpátky, až budeme? Tak my jdeme domů na kam se to projedeme a jdeme do toho, na ubytko. Jo, a to je cestou zpátky, jo? No, půjdeme to Se budeme vracet přes hranice? No, Tak to jo. no.
Sice nejsme žádní profesionálové, ale z Monaka jedeme do Francie. Máme tam zamluvený další ubytování. Sem by se dalo zajet krásně. Počkat, až bude zelená. Ty kokos. Tak proto tam je oranžová, vole. Že na tebe spadnou skála. Co to znamená? Co to píšou? Že si víš, že papeží. To je, jak se tomu říká? Modrá laguna. Počkejte, jako máme tady dolů. Stojí nový most. No, safe. Dobrá konstrukce. To pak nasunou. Hezky. Tohle tam nasunou. A jak to tam nasunou, to vidíme vlak, ne ještě? Hezky. Viděl co tam já? Co tam bylo? Dobrý. Teďka tady doprava přes ten most. Jo. Odbočte doprava přes most. Za 500 metrů dojeli jste do cíle. Jako, dojeli jste do cíle. Na 450 metrů To je ono. budete v cíli. To poznám. To je ta dače, co nás natáhla. Ne, tohle. Ty vole. Tak to bylo kruto přísný. Město tak dobrý. Na 100 metrů budete v cíli. Ten semafor vede přes místo, kde bydlíme. Ty vole, to je ono, ne? Dorazili jste do cíle. Tu, pardon. To otočíme, dáme tam, pojedeme tou ulicí tam. Ještě já tam zadám přesně souřadnice, viděl jsem to tam dole. Je tam nápis restaurant, pizzeria, hotel, terminus. A vidíš tam ten obrázek? To je tohle, To je ono, no, to je ono, tohle, no. To je ono, no. Tam je i parkoviště.
se rozpracívá. Tak tady po pravé straně vidíme hotýlek, kde budeme spát jednu noc. To jsme my, jo. Moc se mi to líbilo, protože je to v takovém opravdu francouzském stylu. Ubytovali jsme se a teď hledáme místo, kde bychom se mohli najíst. Měli jsme v plánu najít nějaký pěkný místečko, kde bychom si sedli a uvařili si oběd. Ale hlavně jsme pozorovali ty krásy kolem nás, ty soutěsky, tu řeku. Opravdu nádhera. Dneska jsme si udělali krásný výlet z Monaka přes francouzské hory, tady na ten spotíček, nad náma je železnice, tenhle viadukt. A my jsme našli tohle místo, aby jsme si tady uvařili večeři. Autíčko dostalo zabrat pěkně, 35 stupních do těch kopců, ale dali jsme to, teď fouká příjemný vítr, je hezky. Co říkáš, Luky? Francouzsky. Jo, francouzsky, jo. Takže máme tohle krásné místo. Tady jsou sice nějaký 2 autíčka, ale už tady šel nějaký pán, nic nám neřekl, tak je to dobrý. Tady je vidět na té řece, že kdysi dávno byla pěkně rozvodněná a všechno to tady vzalo. Je to i vidět, že dělníci tady pracují. Všude jsou stavby a auta. A cože si to dáváme dneska, Luky, teda? Gulaj s bramborama. Tohle je teda Čína. Vypadá dost luxusně. Uvařili jsme si rejži. A teďka už najde nějaký auto. Nás tady sejme. A je dobrý. Koukal na nás, Luky? To paní. To byla paní. Žilci, ale ono je 30 stupňů, voda bude asi taky teplá. Tam podjedou ty šutry pod tebou. Je teplá? Opouštíme vesnici Fontan. Pojedeme podél řeky Royal, která se v roce 2020 vylila z koryt. Byla tu neuvěřitelná povodeň, která smetla mnoho baráků a domů. Ještě dneska
Je tam vidět spousta poničených cest, silnic a domů. Do Švýcarska jsme objevili takové krásné místo, krásné jezero v Itálii. Tady nad námi jsou takové krásné hory. Voda je teda příjemná, osvěžující, úplně úžasná. Když jsme byli v té Itálii, ta voda byla horká, nebylo to vůbec příjemný. My máme ještě 100 km do Švýcarska, tam mám takový kempíček, tak jsme se tady zastavili a uvidíme, snad tam bude místo. Když tak teda jsme vybrali nějaký jiný kemp, protože v tom okolí zrovna tam je kempu hodně. Tam zrovna startuje vrtulník. Ani nevím, jak tam přistál. Jsem ho tady viděl lítat a teďka se zvedá tamhle ze spoda. Tady bych chtěl jenom říct, že je tady málo vody. Tam je trošku vidět hrana. Zhruba asi tak metr chybí, ale je to tady úžasný. Ty hory tamhle nahoře, tamhle vzadu. To je krása. Jsem nevěděl, kam si mám pověsit mikrofon, protože nemám žádný tričko, nic. Tak jsem si ho pověsil takhle. A docela to jde. Tady někoho vyberu náhodně. Nějakýho turistu třeba. Uvidíme, jestli budou umět třeba česky a když tak se zeptáme, jak se jim tady líbí. Tady vidíme dva týpky. Dobrý den, pánové, můžu se vás na něco zeptat? Mluvíte česky? Entschuldigung, ich spreche nur Deutsch. Jo, takže německy. A vy, pane, mluvíte? Buongiorno, non comprende. Aha. A když vám vás zeptám česky, budete umět česky? Otázku, když vám pozím česky. No comprende. Italiano. Nicht verstehe. Nicht verstehen. A vy jste jako dva a každý mluvíte jinak, jakoby jinou řečí, jo? Jste přijde, jak se spolu mezi sebou bavíte? English. English? English. Tak mluvte English. English. Yes, so speak. Yes. Speak English. Jak se vám tady líbí? English, please. Very nice? Yeah. Yes. Nice weather. Nice? Nice. Vedro. Nice weather. Jo, vedro tady je, no. Zkusit tuition. Ja. Sušenky. Zkusit tuition. Co mám zkusit? Tuition. Co to je? Alleine 10 kilometers. Kein Problem. My ski is good prepared. Aha. Tak děkuji za rozhovor, pánové. To je ono. No jo, to je ono. Když jsme sem vystoupali. To je ono. Když jsou otevřou okna si, což moc mi to nebude hodit. Jezero Lejda Segl je jezero ve Švýcarsku, asi 7 km jihozápadně od Svatého Mořice. Má rozlohu 4,1 km čtverečních a maximální hloubku 71 metrů. Hladina se nachází v nadmořské výšce 1797 metrů. Je největším jezerem v kantonu Graubünden. Jezerem protéká řeka Inn a nedaleko se nachází Malojský průsmyk. Nejvyšší z hor obklopujících jezero je Pisfora, který má výšku 3363 metrů a mohli jsme ji vidět na videu.
Z ostrovů na Silsí je největší Chavoljas, dlouhý 120 metrů a široký 55 metrů. Jezero je vyhledáváno turisty, zejména vyznavači vodních sportů a rybolovu. Je nejvýše položeným evropským jezerem, na němž se provozuje komerční lodní doprava. Ty vole, kolik 2224, 284 metrů. Koukám, že se blbě dýchám našem autíčku. Co to je? Po 50 metrech zahněte doleva. Zahněte doleva. To má něco takového chci. Jak to vypadá? Jak z Magicu. Tak co kluci, co vymyslíme teda? Já napíšu dneska zápisky ze včerejška a dneska uděláme výlety. Zápisky ze včerejška, takže dneska máme 4. Co o tom? 5. ne? 5. No 5. takže včera bylo 4. Tak čím začneme? 5 hodin 45 minut. Zalité. Projíždíme nádhernými horami Švýcarska. Nádhernými horami Švýcarska. Jsme odnašení. Kolik jsme přijeli? Jsme do kampu. 7:30. Přijíždíme asi 19:30 do vybraného kempu. Platíme, kolik jsme platili? 24, 26? 26,90. Máme tu další ráno. Teďka půjdeme na výlet. Vydali jsme se na výlet. Takovýhle krásný přírodě. Tady je další kempíček, ale tady to není stanový tábor, to je pro karavany. Tamhle mají akorát tuto karavanu předstan. Tak se vrať.
Tady mě zaujala jedna taková věc, a to je tohle zábradlí. Takový prostě obyčejný zábradlí v uvozovkách, ohoblovaný prkna, takovýhle masivní držáky, jenom prostě na cestu. Nechodí lidi, aby náhodou nespadli dolů. Takováhle krásná práce. A tamhle vzadu vidíme kostelíček, tam půjdeme, tam vede naše okružní cesta. Ty jsi fakt měl zavřený oči. Jo, hej, to jenom prostě, to jenom stojíš, zavřeš oči a hnedka začneš motat. Tady si tak prostě jdeme lesem a tady najednou najdeme takovýhle místečko, kde si člověk může sednout, tamhle něco ugrilovat, má připravený dřevo, tady se vykoupat v potoce. Kluci se rozhodli, že se vykoupou, ale voda je studená, teda jak led, jo, to je, když se rozpustí led, to je mega studený. Tak jsme vyvrcholili, teď už to snad bude jenom z kopečka. Tam si pamatuju ten kostýlek z druhé strany a tu vléčku. My jsme šli tamhle po druhé straně, sešli jsme až tamhle dolů a byli jsme dole v tom městě a vyšli jsme to nahoru, šli jsme tady lesem, teda pařák je ukrutnej. Cesta není tak hrozná, ale spíš ten pařák, já jsem úplně splavený, já jsem kantáre. Kluci jsou v pohodě, ty by si to přidali ještě jednou, já ne. A takovýhle prostě je Švýcarsko, no. Tamhle ještě za tím baráčkem jsou hory, to ještě natočím. Takhle krásný, nádherný Švýcarsko. A člověk by nevěřil, že tady může být nějakých 35 stupňů. Tak tohle pařáku, to je úplná nádhera. Doma z výletu. Vaříme si obídek. Co dneska, kluci, budeme jíst? Chili con carne s rýží. Chili con carne s rýží, výborně. A až se najíme, tak začneme balit. A pomalu se vydáme do Lichtensteinska. Když kafe nepiješ. Máme originál Lanza kafe do toho. Ty jo, to je ten malý cukr. To miluji. Je zvláštní, že třeba nepiju kafe s cukrem, ale pokud jsem někde na dovolený, si ho dávám. Chili con carne. Tam jedou další účastníci zájezdu. My tady jsme tak hezky zaparkovaný, tak doufám, že nám to nepostaví, aby jsme mohli vyjet. Tak je 15 hodin a my balíme. Směr Lichtensteinsko. Směr. Já by si z toho nevšiml, viď.